Ahoj, vítejte u nového videa, což je další díl série To si kup, což jsou vlastně takový oblíbenci, ale já jsem to nechtěla pojmenovávat oblíbenci, protože to má každý. Mám tady kosmetiku vlastně od března do června, kterou jsem si buď to pořídila sama, anebo jsem ji dostala v rámci nějaké spolupráce a byla jsem s ní natolik spokojená, že vám ji určitě s čistým svědomím můžu doporučit dál. Brát tak, jak to tady je. Mám tady jak dekorativku, tak pečující, takže si přijdou na svý úplně všichni. První věc je tenhle ten suchý šampon od značky Matrix, ten už teďka úplně dovej potřebováno, je naprosto skvělý. To je snad asi úplně nejlepší suchý šampon, který jsem kdy měla. Nevýhoda je ta, že on má, že málo on má málo mililitrů, má 150 mililitrů, takže je relativně rychle vypotřebovaný. Ale on na vlasech není vůbec vidět. Většina těch suchých šamponů, i když jsou třeba tmavý, tak jsou matný a těm vlasům vezmou lesk. Což tohle to nedělá. Prostě tenhle ten si nastříkáte na vlasy, on vám absorbuje tu mastnotu, ale i přesto ty vlasy zůstávají lesklý, takže to mně přijde úplně super a hlavně i nádherně voní. Takže tohle to je za mě úplně nejlepší šampon, jaký jsem kdy zkusila. Další věcí je tvářenka od značky Annabelle Minerals, je to minerální tvářenka, je to polská firma, já jsem od ní dostala 3 produkty, ještě pudr a stíny, ten pudr taky vůbec není špatný, stíny taky ne, ale ta tvářenka, jako z ní jsem prostě odvařená, takže to jsem říkala, že vám tady ukážu. Mám ji v odstínu Rose, což je úplně dokonalej studený odstín, ta tvářenka vydrží na těch tvářích fakt skoro celý den, nemám s tím problém, že by se nějak ztrácela, vytrácela. Jo, tohle to je úplně super věc. Z pečující kosmetiky, z odlečující kosmetiky, tady mám tuhle tu dvojfázovou micelárku od Garnieru. Já už o ní mluvím po několikátý, takže už to tady nebudu nějak extra rozebírat. Odlíčí krásně voděodolný make-up, nezanechává na pleti mastný pocit. Někomu může vonit, někomu nemusí, mě voní a jsem s ním moc spokojená. Výborná věc je tenhle ten primer od Berry M, teď asi úplně nejsem jistá, kde se dá v Čechách koupit, ale určitě už jsem ho někdy viděla, vám dám odkazy pak dolů do infoboxu. Mě ho posílala ségra z Anglie, je zelený, takže má udělat korekci takým těm červeným flíčkům, červeným skvrnám a je samozřejmě na silikonové bázi, ale nádherně vám tu pleť vyhladí, připraví na make-up. Tuto tu bázi teďka používám poslední dobou úplně nejčastěji a jsem s ní spokojená. Další věc je sprej na urychlení fénování od Alciny. Tohle to není produkt, bez kterého byste nemohli žít, to určitě ne. Na jednu stranu to je kravina, že jo, vlasy si vyfénujete i bez tohle toho spreje. Ale na druhou stranu ty vlasy jsou po něm nádherně vzdušný, takový lehoučký a nádherně vonavý. Jestli urychluje to fénování, to jsem fakt neměřila, já si myslím, že to je hodně těžko měřitelná věc. Ale ten spray je fakt super. Nevím, jestli si ho koupím potom znova, to bych teďka kecala, ale vím, že ho můžu s čistým svědomím doporučit. Naprosto, ale naprosto dokonalý linky jsou tyhle ty od Flormaru. Já jsem měla štěstí a sehnala jsem je ve 3 odstínech. Tenhle ten jsem kupovala ještě za 100, tyhle ty 2 už za 50 v Rossmanu. Pokud na ně ještě kdekoliv narazíte, vůbec nepřemýšlejte a okamžitě do nich jděte. Protože za prvý ty odstíny jsou nádherný a za druhý vám nádherně vydrží opravdu celý den. Mně se neobtiskávaly, obtiskly se mě jednou, když bylo fakt jako brutální takový to hydrovedro, jak já říkám, tak potom večer se mě malilinka to obtiskly, ale nebyla to žádná katastrofa, že by to bylo extrémně vidět, to určitě ne. Prostě tyhle ty linky za ty peníze jsou naprosto, ale naprosto skvělý. Další super věc za 29,90 tuším je tenhle ten krém Sien z Lidlu, má nádherný takový roztomiloučký balení, hezky ty ruce hydratuje, hezky voní, mají ještě svůní levandule a do kabelky je to naprosto ideální řešení, protože je maličkej, lehoučkej, nezabere vám žádné místo. Tohle to je věc, kterou si určitě do kabelky budu kupovat pořád dokola. Další věc, kterou mě poslala Alcina, jsou tyhle ty stíny nebo taková stínová tuška v odstínu 020 Plum. Tohle to je tuška, která vám vydrží na těch očích opravdu celý den bez toho, aby se slívala do vrásek a když máte jako stíny, anebo aby se nějak obtiskávala. Tohle to je prostě držák.
Suprová kosmetická věc na péči o pleť je marolový olej, nejen podle mě, ale i recenzí dalších youtuberek. Tenhle ten olej má 30 ml, má super kapátko, což je úplně ideální stav. A je vhodný i na mastnou pleť, protože když se ho nanesete na obličej, tak se vám za chvilku krásně vstřebá, nemusíte se bát, že byste se potom leskli jako prasátka. Mě na jaře hodně zlepšil tu pleť, takže já mu jsem fakt vděčná a určitě si ho koupím znova. Dá se použít nejen na obličej, ale i na tělo a na vlasy, ale já ho používám jenom na ten obličej. Pokud slyšíte nějaký takový šumění, tak to je déšť, protože se venku úplně brutálně, ale úplně brutálně rozpršilo, není vidět skoro ani k sousedům. No, nevadí, jdeme dál, máme tady Niveu. Noční sérum, nádherně voní, krásně vyhlazuje pleť, obsahuje silikon, takže i díky tomu vyhlazuje pleť, ale já jsem s tím spokojená a na obličeji mě nedělá žádnou neplechu, že by mě ten silikon nějak zaplásnul pory a potom bych měla nějaký pupínky. Tohle to mě dělá opravdu krásnou pleť, když se to večer dám, tak se ráno probudím a mám tu pleť takovou hezoučkou. Druhá věc od Nivea je tenhle ten krém pod oči. On obsahuje takový jemný pigmenty, je jemně zabarvený, takže odstraňuje nebo zabarvuje kruhy pod očima a hlavně i krásně mizíkuje pory, takže já se ho dávám nejen pod oči, ale i pak třeba takhle vedle nosu, kde mám ty pory takový velký, takže tenhle ten krém mi pomáhá na to, abych je zakryla. Výborná věc se povedla značce Essence a to jsou tyhle ty takový ty tlustý tušky narty. Já ji mám v odstínu Peony Star, myslím si, že určitě, jo, 02 Peony Star. A je to nádherná, taková studená, růžovo-fialová, mám ji i teďka na rtech. Koupila jsem si už druhou, abych ji měla do zásoby, takže tohleto je naprostá pecka a stojí asi 65 korun. Výborný balzám na rty je tohleto Labello. Samozřejmě nevýhoda je v tom, že si do něj musíte sahat prstama, ale na druhou stranu nemusíte. Já ho používám tak, že do něj dám takhle pusu a tím pádem už ho mám potom na rtech. Tohleto je s vůní vanilky a makadamijských ořechů, nebo makadamových ořechů, no prostě vanila makadamia. Nádherně voní, mě to připomíná nějakou zmrzlinu. Hezky hydratuje, tyhle ty Labella jsou fakt úplně super. Pak tu mám dvě paletky, jedna je tahle The Nudes od Maybelline. Já když jsem ji dostala, tak jsem si říkala, no uvidím, ta asi u mě nebude úplně nějak extra používaná. Nakonec je používaná docela dost, tady už mám ten stín dokonce vymletej, vydřený. A ty stíny jsou hezky pigmentovaný, nějaký samozřejmě s těma třpitkama víc, nějaký míň, ale když to mám vzít jako kolem a kolem, tak tahle ta paletka je dobrá a jsem ráda, že ji doma mám. A pak nesmím zapomenout pochválit tuhle tu paletku od Gabrielle Stalvet. Oni mají ve dvou odstínech, já mám 01 Rose, pak má ještě 02, asi se jmenuje taky Nude, nejsem si úplně jistá. Tahle ta paletka stojí do 200, v akcích si myslím, že je za nějakých 129 korun a ta paletka je nádherná. Ta paletka je nádherná, krásně pigmentovaná. Opravdu tuhle tu paletku si chválí naprosto všichni. Myslím si, že jsem ještě nikdy neviděla žádnou recenzi, kde by někdo jako sepsul, že je úplně šílená. Takže s touhletou paletkou určitě nešlápnete vedle. Perfektní věc na nanášení make-upu, na nanášení korektoru je tahle ta houbička od Real Techniques. Já tam mám ještě novou, ale říkala jsem si, že vám ukážu tuhle tu zasviněnou, abyste viděli, že ji fakt používám. A jo, já ji používám fakt každý den, už si nedokážu představit nanášet make-up prsty nebo něčím jiným. Tahle ta houbička je naprosto dokonalá. Já jsem teda neměla někdy ten originální beauty blender, takže nemůžu porovnat, jestli ten beauty blender třeba není lepší. Ale já ho ani nepotřebuju, protože mě tahle ta houbička naprosto vyhovuje a stojí o dost méně než ten originální beauty blender. A poslední věc, kterou tady v Čechách bohužel neseženete, ale chci vám ji ukázat, kdybyste někam jeli, viděli, tak abyste věděli, že do toho můžete jít. A to je pudr Kick-Ass od Soap & Glory. Mě ho ségra posílala z Anglie a je to pudr, který je transparentní. Není sice teda úplně bílej, jako všechny obvyklý transparentní pudry, ale myslím si, že sedne všem odstínům pleti. Takže ten můžu rozhodně doporučit, je super, opravdu dlouho na té pleti vydrží, že ta pleť je potom matná, neleskne se, je i relativně dost dokonalá, ne úplně dokonalá, to bych kecala, ale je fakt dost dokonalá. Takže tohleto je opravdu teďka pudr, který používám
víceméně pořád. Tohle byly všechny moje oblíbence od března do června, které jsem si pořídila nebo dostala a jsem si naprosto nadšená. Do komentářů mě můžete napsat, jestli jsem se v něčem trefila do vašeho vkusu, do vaší pleti nebo vlasů a jste s něčím stejně spokojený jako já. Mějte se hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!